Ale ještě jedno mě trefí nějaký sráž tam nahoře. Dem. Ty vole, tak poslal jsem tam asi tak 50 raket. Bete. A nic, jo. Cípněte tam, vykupuji většinou. Co, už to vypadá dobře? Uvidíme, jak se hneme zase, tyjo. Tak tam to bude dobrý. Máme ten sniper. RPG! Kde je zase helikopter? Ty vole, já ty lidi ani nevidím, vole, co to je, co to je? Tohle je hrozná mise, ty, já jsem úplně zmatený. Já nic nevidím. Zlatý Silent, noční mise na sněhu, ty vole. Já jsem zmatený, to jsou naši, ne, nejsou. Sorry, kámo. Co to dostalo ode mě? Ale no tak. Ty vole, oni nás tady zap... Vole. Ale odkaď, ty vole, mrakomorové někde za stromem, ty vole. Kurva. Tak cípejte vy, kurvy. Já se na to vyseru, ty vole, co to je za přepal? Co to je za přepal? Já je ani nevidím a chytám kulky ze všech stran. Je to normální toto? Kde je helikopter? A ty RPG, co jsem sundal, tak už nejsou sundaný, jo? Tak to mi ho vyndej. Aj, ty vole. A tady se týpek se tady... Tady je pět našich lidí a týpek se tady prostě prochází, ty vole, nikdo po něm nevystřelí. What the fuck is this? Při jednou ranou? God gamer. Vole, tak kolik vás tady je, ty vole? Ty vole, ta hlava jak se rozprskla. Jseš o hlavu kratší. Čumíš to? Vlastně už nemáš čím. Ha, jsem tě dostal. Vole, granáta. Ty vole. Ne, musí z tu hlavu schovat zrovna, když vystřelej vážně. A seš mrtvej. Nejich tady moc, a podívej, ani ne, pak nevidím ani odkud střílej, dělej vystřel hlavu. Low ammo. Tak to byla poslední, dem. A tak. Dvě, tady ta zbraň, co má mě nějak ser, dej sem to AKčko, pojď. Zbraní se nedá vůbec střílet. Kope. A tohle je moc lepší, o moc lepší. A kde tady leží? Podívej, tam leží jak hříbek v lese, ty vole, pod jehličím. To snad ne. Ty vole, tam leží jak hříbek v jehličí.
co? To se tady jenom spavli. Hele, hru jsem pořídil na Battle.netu. Asi před rokem. A vyšla mě, já nevím kolik tenkrát stala, asi 1400, 1200, tak nějak. Já jsem na to měl tenkrát donate goal. Na streamu. Že tam chodil ještě Jack dědek, jestli ho pamatuješ, a on smažil mulťák. Tak jsem řekl, že když se na to vybere, že to s ním zahraju. A on to nějak zrovna pak přestal akorát hra. Takže jsem hrál Warzone docela dlouho, když jsou teda zdarma. Nebo byli, já nevím jak to je, a... Drtil jsem ten mulťák jednu dobu a teprve až teď jsem se dostal... k té kampani, takže... Ale normálně na Battle.netu jsem to kupoval tenkrát. Že vám to nikde levnic nebylo. Myslím. Ono to asi nikde levnic nebylo tenkrát ještě. Bylo relativně nový. RPG! A ten mulťák je taky skvělej, jako. Hua! Ty Warzone jsou taky cool, jenže tam už prostě jsou borci naběhlí, ty vole, jak žíly na penisu prostě. To hrajou 8 hodin denně jak Fortnite a tam už se nedá moc se prostě. Jak to nemáš v ruce už, tak to je ztracený, no. Clear. Ale bavilo mě to taky, no. A ten mulťák je super, on má tam asi 20 modů všelijakých herních. Takže ten je jako bombastický. A já to kupal primárně kvůli tomu mulťáku, no. A nevím, nakolik je to třeba na Keyforu teďko. No ne, to nemá smysl, no. Protože já bych si jako rád zahrál třeba druhou světovou a Call of Duty, tu a není to tak dlouho, co to vyšlo. Ale ono to stojí furt asi 1200 jsem koukal a jakože bych si chtěl kvůli 6 hodinám kampaně prostě kupovat za 1200 hru, kterou jako nebudu hrát, tak to nechci, no. Nejschválně koukám. Je to drahý, no. Ale Call of Duty obecně jsou... Call of Duty druhá světová 1140, no. Nevím, jestli by to bylo někde levnější, jako koukám jenom teď na K4U, ale... Ale to je hodně, jo. Jenom kvůli kampaní to se nevyplatí vůbec kupovat. A to bych si docela zahrál, no. Stejně jako bych si zahrál docela třeba kampaň Battlefieldu jedničky, ale... Ale... A ta má taky asi 6 hodin a je to... To hlavně je mulťák, že jo, samozřejmě. Ale že bych chtěl dávat litr prostě za 6 hodin hraní, to se mi nechce. Tak, vezmeme novou tady. Ty vole! Já nic nevidím. Ale odkud mě střílí ta opica? Můžeš říct, odkud mě střílí? Aha. To je normální toto. Tamhle chci. Granát!
Tak a dost, ty vole. A dost, kamarádičkové moji. Ale se zadu! Vole, co tady děláš, ty šulíne? Jako tato mise mě fakt nevyhovuje, ty vole, jsem úplně zmatený, jo. Moving up, second level. Tam byl, tam byl! Sračky je to. Mě drtí docela. Tak je to normální! Ale je tam tolik. Ty vole, já ani nevidím, že za tou krabicí někdo stojí a hned jsem skoro mrtvej, vole. Tak tohle je mise na kokot. Fakt, že jo. A možná proto je tady ten Night Dragunov. Jsem možná měl zkusit dřív tady tu zbraň. Sypně, nebo dostaneš přes drb. Já si prdel. Stoulele, čau. Nevidím nic. Aha, to jsou moji. Cipni. Já jsem zmatený tady v té misi, fakt že já vůbec nevím kam mám jít, co tady mám dělat. Jo, to jsme se tak jenom tak prošli, jo, vnitřkem, okej, okej. RPG! Achtung, komunistin! Jako tato mise mě chytla a nakopala mě do prdele zatím. The detonator will start the chain reaction. Blow the furnace, the rest follows. Correct. Don't lose it. Why help us? Barkov is a stain on my country. Tak mám kropáčku, Call of Duty je prostě... Call of Duty je známý tím, že většinou nikde moc žádný slevy nemá. Já mám pocit, že třeba na Steamu jsou permanentně za plnou cenu, mně přijde, ale... Možná je to proto, že to je na konkurenčním launcheru, ale... Já nevidím nic, ty vole, zase už. What the fuck is this shit? Jsiš tady tu, jo? Tak! To je ona. A mě prostě dávají přes držku ty kokoti, ty vole, na ránu. Já jsem si tam zapnul nějakou ultra obtížnost, nebo? Chyba, já nevím, mě přijde, kdyby se změnila obtížnost, ty vole. Prdele. Já myslím, že jsem si stlumil zvuk, a ne, že jsem si tam dal ty ultra obtížnost. Do prdele, tak už tu kurvu někdo zapte, ty vole, je to normální. A Farah tady sedí, čumí na to, jak tam chcípáme, vole, Nikolaj tady. Cigárečko, ty vole, parádička, pohodička. Dementi, vole. Tady samej granát, ty vole. Ale co tady ty sebevražední kriplíčci, co vždycky vylezou, ty vole, spoza? Co jsem to udělal? Já nevidím nic!
se tady hází furt ty granáty? Radím. Co radím? Radím vám dobře, neserte mě, vole. Já trefil svýho. Kdej mi záda, vole? To není náš! Kde jsou ty mý týpci? Jsou všichni mrtví už zase. Ty vole, já tady mám ztráty, ty vole, jak na pláži Omaha, ty vole. To je normální. A dál co? Jdem dál, ne? Kde jsou ty moji zase? Šulíni. Ty! Ale ne! Nech mě, ty sračko! A jestli vyběhneš sem, tak jsem píči. Já jsem mrtvej, ty vole. Ale tak sypni tady na brokádičku, ty kundo. Big boy's down. Počkej, vole, přijde bezbolestná, vole. Ty vole, jaká sračka. Je to normální. A my jsme tady dali nálože teďka, jo? A proč to tady se zase kryje? Aha. Proto tady byly ty granáty, jo? Spada, we've got a problem. What is it? Echo, this is Actual. How copy? Send traffic, Actual. Hej, kdo to klipnul? Bán okamžitě, permanentně. Žádný klipy. Roger, echo out. You heard him. Let's get it done. Chci vidět jenom klipy, jak jsem dobrý. Nechci vidět žádný klipy zesměšňující můj gameplay, je to jasný? Jste parchanti, ty vole. On it. Clear. What happened? Detonator's fucked. It's dead. I'll go in there. Do what? Ignite the furnace. You'll never get away in time. I know what I'm doing.
Farah, listen to me. No, you listen to me. Because of this poison, my people have known something worse than war. I did not come this far to turn back. I'm not asking you to turn back. I'm asking you to give me the order. I won't do that. Commander, please. I am not your CO. Then who is? Because someone needs to light this fire, and someone needs to kill Barkov. And you can't do both. I've had an assignment my whole life. This is what I believe in. To se jako obětuje, jo. You are a freedom fighter, Alex. You're a born leader, Farah. Say the word. Go. Yes, ma'am. What? Se tam nechal spálit, jo? Adame, mějte se krásně, čau čau. Tak, to jsem na to zvědavý teda. Bravo, Echo is dead at the burner. Farah's going for the general. Roger, Echo. Fight into the pipeline now. Set, Sergeant. No ROEs now, huh, Captain? None at all. Starting with that sniper. Hrám za něho Granite Launcher a... Já netrefím. To je zase nějaký nesmrtelný sniper, co se nedá trefit, co? Ale vodka do prdele! Ty vole, tady ale tyhle ty, co vyběhnou na 40... Na 4 cm před tebe vyběhnou, ty vole, co to je za vojáky, ty vole? Tak všichni se tady krejeme a oni vyběhnou na 4, na 4 cm od tebe, vole, a stoupnou si tam, vole, jako kotí. Vážně. Co to je za vojáky, ty vole? To nemá jako půd sebezáchovy, ty vole, nebo jsou to sebevražedný oddíly, ty vole, nebo co to je, kurva? Není normální přece, vole. Je to sem. Ale odkaď zase! Bezbolestná, vole. Jak low ammo? Vždycky, když dostanu dobrou zbraň, tak nemá náboje, vole, to mě poser. Ty, on tam prostě nechcípne ten sráč. Ty, on chce blbý. Že já nemám zbraň teďkom, ty vole. Mě došli náboje v tom miniganu. Tak pojď, dáme si Odina. Bravo, on me. Pipes lead this way, let's get this done. Yes, sir.
Yes, sir. Dej mi AKčko, nebo co to je? Oh, AKčko, černý, nice. To je ono. Co zase seklo? Svině jedna, vole, už se celá těším, až tu stračku odinstaluju. Right, set the charges, let's go! Čiže budem vyhazovat přehradu, jo? Oh, shit. Pipeline charges hot! Markov's bugging out. Faro, Nikolai, where are you? Я все равно, сколько сейчас времени! С Москвой мне связь! Быстро! Say again. Markov is wheeled up. Скажите им это, генерал Марков! Меня не будут игнорировать! Ty vole, tak neumí ho normálně zapíchnout. Hodni tu čupku znova a znova, pojď ještě. No, vymrdej ho pořádně tou kuklou. Fuj. I told you, Farah, a long time ago, your country breeds terrorists. That's why you're here. Do you see it? There is only one terrorist here. Papa! Ty vole, kdo tam zmasakroval? What's the status? Captain, Barkov is dead. Roger that. Alex, charges set? Affirmative, sir. Alex. I'm not getting out of here. Let's do this. Thank you. Yes, ma'am. Takže on se tam jako ne... Cože? All clear, Captain. Rog. All stations on my mark. 3, 2, 1. Mother Russia would approve. Where to? Urzikstan. Home. Urzikstan. Čau, čita, nazdar, nazdar. Tea? Yeah, well, I'm a long way from a proper pint. Russia disowned Barkov. Well, they didn't have much choice, did they? He's dead. You took a big bite out of that problem, John. For now. We're left unchecked. It won't be. General Shepard pulled the files you asked for. What exactly is this about? A task force. Mm-mm. We already have loose ends. Then I will tie them. I can fund assets, not outlaws. Enjoy the tea, then. Zakhaev wants Barkov's throne. Zakhaev? In Pripyat, with McMillan. That was the father. This is the son, Victor. Lovely family. They're big fans of Hadir's. Well, that would explain why he's still alive. They're gonna get him out. They give me what I need. Who's your crew? Sergeant Gary. Kyle? They call him Gaz. He never said anything. Gaz? John McTavish, SAS, sniper, demolitions, goes by Soap. Why? It's classified. There he is. Simon Riley. There's no picture. Never. Now the rest.
That's neat to know. Unless we got a deal. What are you calling this task force? 141. Ty vole, a to jste mi nemohli včera říct, že to fakt je na půl hodiny. Ty jsme to dohráli včera. Tak to jsme mohli dorazit včera teda, ruky je ročá. Tak to jsme to mohli... No poslední mi se si říkal, ale tvářil se, že to mám tak na hodinu a půl a ne na 30 minut s tím, že jsem ještě restartoval hru. Jaj. Tak ještě bych si dal nějakou... No hele, musím říct, že bylo to dobrý, bylo to zajímavý, hezky udělaný všechno, ale musím říct, že ty předchozí kampaně těch codek byly lepší teda. Tady byla... Heimbrake tam bylo misí 6, 8 misí a byly dvě byly takový jako fakt super, nebo takový lepší a zbytek byl takový nějaký normální. A když si vezmu starý Black Opsy, jedničky, dvojky, když si vezmu, já nevím, jedničky, dvojky, Modern Warfare, ty původní a třeba Ghosty, tak bylo to lepší, no, tohle to bylo slabší proti tomu. Ne, dvojky jsem nehrál ještě a já zatím nechci asi kupovat za ty peníze. Jako nebyla ta kampaň špatná, ale nebyla lepší než ty předchozí. Spíš bych řekl, že byla horší. Jako byla dobrá, ale řekl bych, že ty předchozí kampaně byly lepší. Dvojky jsem nehrál, krpáčku, ale ono to je nějak i na ty, ne? Ono to je i na... jako na kooperačku není. Ty vole, tak co tam pustíme? Myslel nějakou third person, nebo nějaký RPGčko, nebo něco, tyjo. Já jsem měl teda původně v plánu, že když mi zbyde čas, že bychom dali to DLCčka nějaký z těch Little Nightmares, ale mně se to moc nechce hrát teďko. Jedině Fallout, tak trojku mám dohranou se vším, čtyřku už hrát nebudu a 76 máme rozehraný, no. To máme rozehraté, ale to není moc na streamování Fallouty, to je strašně dlouhá hra, to na stovky hodin. Ty vole, tak teď nevím teda, no. Jedničku nebo dvojku, tak ty už v plánu hrát nemám, no, ty už jsou pasé, no, pro mě. Ty už jsou mimo můj záběr. Tak to nevím, co vymyslíme teda popravdě. Přemýšlím, co bych jako rychle nainstaloval, třeba na hodinu a půl ještě. Jsem ani popravdě jedničku nebo dvojku Falloutu nehrál, hele. Co pak? Ty myslíš ten long dart? Že to je na dlouho asi ne. Něco, na co mám chuť.
My Friend Pedro, to je taková řežbačka, viď? To se mi moc nelíbilo. Je, mě docela mrzí, že jsme to nedohráli včera, ty vole. Bych fakt věděl, že to je na 20 minut, na půl hodinky, jak jsem to včera ještě dorazil, ty jo. Tak já jdu asi brouzdat tím, klidně hovnou. Tam co jste měli chuť? Bych měl chuť na nějaký, já nevím, třeba Wolfenstein 2, nebo nějaký možná, říkám, docela bych si dal možná i nějakýho Witchera, ale ne na 120 hodin prostě, nebo bych si dal nějakýho Mad Maxe, jako něco na způsob Mad Maxe, nebo něco na způsob Max Payne na trojky, nebo něco takového, ty vůbec úplně, tyjo, teď jsem sám sebe zaskočil, já myslel, že budeme hrát třeba ještě hoďku a půl a pak si dáme to DLCčko, ale... Diablo 2 ne. Ne. Hrál jsem trojku na streamu svýho času, jenom jako ten příběh, žádný rifty a takovýhle věci, a dvojku asi ne. To nemám úplně v plánu. Ještě bych se jedno Call of Duty, jako ty. Jako Diablo mám rád, ale já jsem k Diablu přišel až u trojky a předchozí díly jsem jako nikdy neznal a nikdy jsem je nehrál, takže jako nemám úplně k Diablu takový vztah, ale trojka se mi strašně líbila, jako to. A já mám rád tady ty RPGčka, ale spíš jakoby nějaký klasiky ve smyslu prostě ne Diablovek, no. Jako třeba Planescape Torment je za mě úplně nejlepší, tady ta hra, jako to bylo tenkrát hodně silný, když jsem to hrál, to bylo úplně super. Planescape Torment měl úplně dokonalý příběh, jako. Ahoj, Bakero. Aha, Diablíčko se, a ty hraješ hodně teďko Diablo, viď? Z tohohle jsi normální. Proč tady sabuješ, jsi magor? To je magor! Z tohohle děkuju moc, jsi normální, proč sabuješ tady na tom kanále, ty? Šach škulou! To je blázen, ale nebyl tam žádný zvuk, že? Byl tam nějaký zvuk, tam asi nemám nastavený zvuk na tom vůbec. Děkuji ti moc, Toulile, ty jsi šílený. Děkuji. A ty hraješ Bakerovi, no občas to zapnu, já vidím, že to máš furt puštěný. Jo, Plenský Torment byl úplně skvělý, jako. Ten miluju. A oni vydali tu dvojku, že jo? Nebo jakoby dvojku, tu... Jak to se jmenuje? Jaký to Penumbra? Penumbra něco se to jmenuje. A to jsem nehrál ještě, ale docela bych to zkusil. Oni totiž Planescape Torment udělali nějaký remaster. Vypadá to fakt, jako fakt dobře to vypadá. Respektive vypadá to vlastně furt stejně, ale je znát, že to je v nový grafice. Ale já jsem to rozehrál na druhém kanálu svýho času, ale nedohrál jsem to. Skončil jsem jako na začátku, protože jsem to hrál dvakrát nebo třikrát svýho času a to bylo super. A už se k tomu nechci moc vracet. City's under evacuation. Alcatala's got complete control. This place was nice once, but it's not anymore. East and West rebuilt Verdansk after the Cold War. Aki didn't like that cooperation. Now they've got armor. Terrorists with tanks. Jak jenom občas. S touhle děkuju moc ještě jednou, ale jsi fakt blázen. Nice hat. What's his name? We don't know, but he's got friends in high places. This is Russian intel. Where did we get this? My counterpart in Moscow. The CIA working with the FSB. Not the first time. Kamarov. Captain Price. Think
Nikolai. You've been a bad boy. From you, that's a compliment. Please, we're all friends here. I owed you for Beirut. Sergeant Kamarov is going to help conduct this operation. These new weapons give Alcatelas the power to turn acts of terror into acts of war. This is a problem for everyone. We're launching a multilateral force to hunt AQ's new leader. Od těch RPGček vám se hra Van Helsinga miluju. Okay, we're in. Start up your teams. Co to je? Let's operate. Chceš blázen? Chceš mě zabít? Chceš mě zabít? Ne, já nevím, mně přišlo, že to tady propadlo. Víš, jak to bylo těžký, co jsi po mně hodila? Já myslím, že po mně hází čokoládový vajíčko. No ale rána to bylo, jak kdybys po mně hodila závaží do váhy, tyjo. Jsi blázen, chceš ne... Ale tak... Proč mi to házíš takhle divně? Bobe, čau. No hůzka. No, okej.